Hele, naším úkolem bude přijet na letiště. V tom letiště je nákladní letadlo a v tom jsou, teďka tam budou tři luxusní auta. Do nich nasedneme a pojedeme se schovat do jednoho hangáru, protože v momentě, jak je začneme krast, tak se tam objeví tři hvězdičky a všichni po nás budou. Takže my se schováme do jednoho hangáru, tam přečkáme, než ty tři hvězdičky zmizí, pak odsaď vypadneme, zavezeme auta a vydělaných plus minus 13 tisíc. Tak, když dáte X-ko, tak se zvohnete. Vy jste byli menší cíl a netrefili vás. Tak, ven a jdeme dovnitř. Tak a snažte se jet za mnou. Karel už ví, teda kde je ten hangár a... Ta, tohle nedoženeš. Tak mezerník je Ečka. Kdyka máme černý všechny. Forest má nějakýho zlatýho. A jo. To jsou žihadla. Ten nás chce. Dobrý. Pane, hvězdičky jsou pryč. Teda aspoň no. Já mám hvězdičky pryč. Já taky, no. Aha. Jak mu to zavřelo před hubou. Proč mě to překvapuje? Proč mě to nepřekvapuje? Ježišmarja. Netrefil, netrefil. Netrefil. Ty jsi mě zmát? Kolikrát ty to jedeš, ty jsi to nepamatuješ, že se ani na mapu nedívám. To jsou reflexy z auta, no, tak ty jsi tam cupol po brzdu, tak... Chvíl to nenabourám. Pro takhle pěkný auto. Máš pryč hvězdičky, Foreste? No, vidíš. Ty vyděláš. Tohle je to merderku, je úplně stejný. A to žlutý, no. To tam máš.